Ahoj, zdravím vás z Bludova, kde pro vás máme stavební parcelu o rozloze 985 metrů čtverečních. Za mě je to ideální místo téměř bez sousedů. A co se občanské vybavenosti týká, tak kousek je škola, školka i autobusová zastávka. Velkou výhodou je vlastní příjezdová cesta a připojka elektřiny. Jestli se vám to líbilo, a já myslím, že určitě ano, tak pište a volejte. Ahoj!